Milí diváci, vítejte u dalšího rozhovoru. A dnešním hostem je paní, na kterou jsem se moc dlouho těšila, a to je Pavlína Moučková. Dobrý den, vítejte, Pavlínko. Krásný den vám i divákům a děkuji za pozvání. Moc rádi. Chtěla byste se nám na úvod představit, kdo jste, co děláte, co je vaším posláním? Ráda, tak já jsem terapeut, jestli se to tak dá nazvat, protože stále hledám to správné označení. A protože sama nemám moc ráda škatulky, tak někdy je to jako náročný najít přesně to pojmenování. Ale pod tím slovem si myslím, že je to tak jako srozumitelné pro lidi. Přichází ke mně lidi, kteří jsou v nějaké obtížné životní situaci, nebo se nějak cítí nespokojeni, a nebo se někde třeba zasekli ve svém životě a přichází ať už sami, nebo třeba se svými dětmi. A pak společně probereme tu jejich situaci, ve které jsou. A většinou oni sami si najdou, jak z toho ven. Určitě to není tak, že bych jim nějak radila, dávala jim nějaké rady, ale spíše provázím. A i v tom úvodním rozhovoru jim dávám nějaké otázky, kterými oni sami si dojdou ke svému uvědomění, nebo oni vlastně velmi často poznávají sami sebe. A tím, jak si odpovídají, tak si i najdou tu odpověď, tak, aby to bylo v souladu vlastně s nimi. Takže nejvíc asi dělám teda terapie a potom nějaké teda semináře, prožitkové nebo kurzy. Takže to je asi tak v kostce to, co dělám. Která témata teďka k vám chodí nejčastěji, nebo co se teďka řeší globálně? Je pravda, že jsou různá období a různé vlny. Buď je to i v rámci situace kolem, v rámci třeba kolektivního vědomí a toho, co se celkově děje, ale mám pocit, že se to týká i každého z nás osobně. Třeba to, co já si sama někdy procházím, tak na to téma mi přichází i klienti. Ale teď v současné době mám hodně i dospívajících, kteří tak 14, 18 a tak, což jsem dřív tolik neměla. A hodně se řeší sebevědomí a takové to zapojení a začlenění vůbec. Hodně vlastně vztahy. Vztahy, ať už ve škole, sami k sobě. A to sebevědomí, to mi tam přijde, že to mám asi opravdu denně. Takže to je asi teď to nejčastější. Možná je to teď to téma, co se řeší globálně, protože No. můžu říct, že se mi to taky nějakým způsobem dotýká. Ono ustát si vlastně sám sebe, svůj názor, který třeba je někdy jako jiný, nebo způsob života, strach se projevit, jo? Strach z toho hodnocení, to myslím, že známe asi všichni. Takže že se v tom posouváme i sami. Tak to je jako téma asi teď, v současné době číslo jedna, jinak samozřejmě se tam řeší cokoliv, hodně tam mají malé děti a to je zase potom často spojené s rodiči. A i různé jako zdravotní problémy, ale jak víme, tak většinou za těmi fyzickými problémy je teda psychika a nějaká, řeknu, příčina. Jak by samozřejmě je fajn tu příčinu vědět, ale dneska už to mám trošku jinak, že jako není úplně nutný se honit za příčinou. Je to jako individuální. Tak dejme tomu, že teďka k vám přijdu na terapii nebo na sezení s tím, že mám problémy se sebevědomím. A co byste mi poradila, nebo co by vás zajímalo teďka ode mě? Určitě bych s vámi vedla nějaký úvodní rozhovor a nedávala bych vám rady, určitě ne na začátku. A ptala bych se, jak to vypadá, jak se v tom cítíte, jak to teda probíhá, co se konkrétně děje a určitě by mě zajímaly pocity a emoce, abych viděla, abych i pochopila, jak přemýšlíte, co se ve vás děje. Možná bychom třeba i dohledali, že některá jako přesvědčení a nastavení, že vychází z rodiny, jako z té původní z dětství. A ono někdy, když si to člověk uvědomí a propojí, co prožíval v dětství a co se mu přeneslo do toho současného života, tak daleko líp to jakoby povolí, vlastně přijme, pochopí, pustí a může jít dál.
Takže asi bychom tak nějak dohledali, kde to je a jak se cítíte a taky jaké potřeby tam nebyly naplněny nebo nejsou. Nebo co vám brání. Většinou jsou tam strachy, ty jsou jako velmi časté. Takže tam pak záleží, co byste mi řekla, jak bych se doptala, tak jak bychom potom postupovali dál. Já mám v podstatě takové teď v současné době jakoby dvě roviny těch terapií. A tím, že pracuji 16 let, tak už tam mám nějakou praxi a celou dobu mě provází technika EFT, kterou jsem začínala jako terapeut. A je to technika, která je velmi jednoduchá. Vždycky máte po ruce. Pracuje se na těle, poklepávají se body akupunkturní a k tomu se tvoří určité jako věty, kde jsou právě obsažené třeba ty emoce nebo to, co vás trápí. A tím, že se poklepe na těle a k tomu se vlastně povídají ty emoce, tak se v těle děje to, že se odblokují nebo uvolní vlastně ty problémy, které tam jsou a můžeme to vlastně přenastavit, můžete to daleko líp pustit. Takže to je jedna z možností, která mám pocit, že je hodná úplně pro každého. Že je prostě jednoduchá, je hodně jako vidět, děje se na tom těle, takže i pro lidi, kteří přichází a jsou více ve hmotě, více v tom materiálu a třeba přijdou úplně poprvé někam na terapii, tak EFT je pro ně příjemný a možný způsob práce. A často ji používám i s dětmi. A potom taková ta druhá rovina, která je teď taková novější, která se mi otevírá už sice pár let, ale mám ji velmi ráda, protože já mám ráda takové ty hlubiny a naladění se na cítění. Tak je to takovou formou, řekněme, jako vedené meditace, jestli se to tak dá říct. A v podstatě toho klienta vedu, aby on vnímal svoje tělo, když se naladí na ten problém. A jestli někde cítí něco na těle, takže buď se ozvou nějaké emoce, že vyplavou na povrch, a nebo opravdu cítí někde, já nevím, řeknu třeba stažení na soláru, nebo velmi často je tíha na hrudníku. No a jenom ho vedu, aby dal třeba pozornost do toho místa a dal si tam svůj dech. A někde jenom to stačí a ty věci postupně povolují a tělo má možnost a prostor, aby vyneslo na povrch to, co tam je někde utlačeno a skryto. A takhle velmi jednoduchým způsobem to jde, aby se ty emoce nebo ty bloky, jak to nazveme, aby se prostě povolily a uvolnily. Vy jste se mi i zmiňovala, že teďka pracujete s ladičkami. Ano, já už jsem pracovala asi 10 let. A to je moje velká vášeň. Náhodou mi přišly do života tak, jak ty náhody jsou. Náhody, nenáhody. Jednou přišla klientka a ukázala mi ladičku. Já jsem ji vůbec tehdy neznala. A je to krásná možnost, krásný jakoby nástroj k tomu, jak pracovat. Já jsem se tady takhle jenom na ukázku jednu vzala. Jsou to takové kovové vidličky a potom paličkou se do ní ťukne. Je jich celá řada. A ladičky fungují tak, že se přiloží na tělo nebo třeba stačí i jenom do aury. A u malých dětí ani se na tělo nepokládají. A tím, že naše tělo obsahuje hodně vody, tak ten zvuk a taková ta vibrace, kterou vytváří, tak se potom nese do našeho těla. A naše tělo, jak víme, tak je velmi moudré a dokáže si vlastně nést tu vibraci a frekvenci tam, kam potřebuje. Takže mně se zase líbí ten způsob, že do toho nějakým způsobem nezasahuju, jenom vlastně nabídnu tomu tělu tu možnost a už se s tím pracuje samo. Takže nevím, položím ladičku třeba na hlavu, nebo na hrudník a klient mi sám hlásí, já už cítím ruce a teď mi to jede do nohou. Ale můžeme krásně teda povolovat i určitá místa, třeba kde jsou bolesti. Když se třeba podíváme i na fyzické problémy, tak třeba někoho bolí koleno, takže ta ladička se může opravdu přiložit přímo i na to koleno. Takže je ta práce jako různá, ať v rámci třeba psychiky nebo fyzického zdraví. A teď bych řekla, že v poslední době už jsou víc známé ladičky, že se setkávám s tím, že lidi už je i znají a více o ně zajímají, i třeba jaký frekvence můžou použít.
Takže to bych možná mohla dát třeba i ty, protože se mi na to často ptají, třeba tři takové frekvence, protože každá má jinou délku, jiný zvuk, jiný frekvence, takže i jiné vlastnosti. A taková ta úplně základní je ladička 136,1 Hz. To je takový základ, je to jako země, na takovýto uzemnění, je velmi jemná, s tou se vždycky začíná a často ji používám i na děti a rozpouští strachy. A já tam těch klientů se strachy mám opravdu hodně. Tak to je jedna. Potom, co se týká fyzického zdraví, tak 157,04. To je, říká se i gamma vodík, říká se i taky ladička do kabelky. Takže když je jakákoliv bolest, a je pravda, že když ji odchytnete hned a dáte ladičku, přiložíte hned, na ta bolest přijde, tak během chvilky je pryč. Takže to můžete použít na fyzické problémy. A pak taková další univerzální je třeba ladička 128. Ta je taková trošku silnější, má ta léčitelská, jde do větší hloubky, kde třeba ty bloky nechtí povolit, tak jde víc do hloubky. A používá se i pro děti a na čištění prostoru. Takže to jsou takové jen úplně jednoduché tři typy. Já jsem mám ladiček asi 13, jo, což zase není tolik, ale myslím, že tím obsáhnu všechno, co potřebuju. Ať, psychiku, je to fyzický tělo. Asi ty frekvence pojedou i výš, jestli se nemýlím, na nějaké nalazení. No, tak, když se ptáte, tak mám tady ještě jednu ladičku, abyste viděli, že tam ta byla poměrně dlouhá. A tahle je kratoučka, taková silná. A to je nejvyšší, kterou mám. A to je ladička tam, co jsem vám ukazovala, tak to je na 157,04, taková hlubší, takže je dlouhá. A tady ta kratoučka je 4096. Takže ta je opravdu hodně vysoká, i když ji používám, ani ji nepřikládám na tělo. Ale i klientům říkám, ať se naleknou, že opravdu je docela vysoká, že jim to může být i nepříjemné. Ale je skvělá, používám ji, když to tedy cítíme, že u každého, nakonec terapie, kdy ona, kdyby z té aury úplně spláchne rychle, vlastně to, co se tam uvolní, je to taková jako rychlá i úleva, takový rychlý jako dočištění. A sama ji třeba někdy používám, když, nevím, jdu třeba nakoupit do nákupního centra, kde úplně ty energie nejsou pro mě, řekněme, ideální. Je tam hodně lidí a tak, a někdy třeba přijdu unavená. Tak tou ladičkou se jenom jakoby obědu tělo do aury a během chviličky ono to je, když úplně sprcha. To z vás úplně spadne, takže výborný jiný. To je to taková velmi rychlá úleva, očista. Myslím si, že i v dnešní době se to teda určitě hodí. Teď přemýšlím nad slovem, co se tak jako používá naladit se. A ty ladičky to hezky reprezentují, že vlastně vy udáte tón a vy se na to naladíte, ten váš oběhový systém celkově, vaše asi různé jiné elementy se naladí přizpůsobit. Ono to jako když ladíte hudební nástroj, aby dobře hrál, tak potom ladíme naše tělo, aby nám dobře fungovalo. Jsou různé i sety, jo, čakrové, na orgány a podle planet. Jo, tak já jsem třeba zastánce spíš toho vibraci, jednotlivé frekvence, to, co vysedí, to, co tak nějak potřebuji obsáhnout a s tím si úplně vystačím. Takže nemusím mít celý set, ale proč ne, třeba pro někoho to bude určitě fajn. Ale můžete ladit i čakry. Jo? Na kurzech to učím, jak se ladí čakry. Řešíme i přímo fyzické problémy. Tam je to tak individuální, pro co kdo potřebuje a cítí. Ale teď mě třeba napadá jedna taková zajímavost, když jsou u mě klienti na terapii, tak na konci mám třeba 5-10 minut a když je čas, tak použiju ladičky. Takže většinou ji dávám na hrudník, protože na hrudní kosti se hodně rozezní, opravdu tam ji cítí každý. A i si ten klient navnímá tu frekvenci a krásně teče dál do těla. A pak ji přikládám na hlavu a tam je to často velmi zajímavé, protože i vidět, jak na tom ten daný člověk je. A protože lidi, kteří hodně přemýšlí, a těch tam mám tedy opravdu hodně, že mají takovou zahlcenou mysl a nedokážou se sklidnit a pořád něco řeší a mají spoustu těch problémů, tak? A nemůžou spát třeba. Tak když jim dáte ladičku na hlavu, tak oni většinou vůbec necítí. Říkají, já vůbec necítím, že tam něco je.
mě vibruje ruka na tam ladičku, která je ta z nižší frekvencí, takže je opravdu taková ta jako dunivější. Třeba tedy řeknu, já necítím vůbec nic. Tak to je jasná známka toho, jak je ta hlava, ta mysl vlastně přeplněná, jak tam energie neproudí, jak je tam takový jako blok. Takže i pomocí ladičky potom volím třeba různý postup, třeba kombinuju 2, 3 a třeba během chvilky už pen říká, já už něco cítím, nebo tam cítím teplo, nebo už cítím, že se tam tak pohybuje energie. Takže se i krásně ta hlava dá, nebo mysl, rozum, že se dá uvolnit. A to se děje tohle velmi často. Zase u dětí, ty jsou velmi často krásně průchodní, jak leží na lehátku, nebo třeba jenom sedí, to je jedno. Tak tam přiložím ladičku, hned hlásí, to krásně, to už cítím ruce, nohy, takže tím to krásně proteče. Dá se říct, že to je taková prevence toho, aby se na nás neuchytil nějaký, jestli teď se řeknu správně, ale nějaký blok, nebo aby nám to tělo fungovalo, aby se ladilo na ty správné frekvence, aby se tam něco nešpinilo. Můžeme určitě použít jako prevenci, anebo potom, když už potřebujeme opravdu něco pořešit. Je to obojí možné. Ono je i fajn, když potom uznáte někoho, kdo umí taky s ladičkami pracovat, což je ale velmi jednoduché, to není nic složitého, tam je pár jenom zásad. A uděláte si to vzájemně ošetření. Jo, třeba někdo řekne, mě něco bolí, já to potřebuji zaměřit na fyzický tělo, někdo třeba řekne, a já bych si dala čakry. Tak když si lehnete na lehátku, je to fajn a ten druhý vás může poladit, ale můžete je používat sami pro sebe, což taky dělám poměrně často. Ladičky jsou z mojí zkušenosti výborné pro děti a vidím to na terapiích, protože pro mě je to taková skvělá i pomůcka, nejenom to, že jim ladičky pomohou, ale i pro ně je to skvělá motivace, protože se mnou krásně spolupracují při terapii. Takže takový tu povídací část oni zvládnou skvěle, protože ví, že na konci přijdou ladičky a děti je úplně milují. Tam je vidět, jak oni mají už tu intuici trošku jinde a samozřejmě cítí a ví, jak jim dělají dobře. Takže poprvé neví, ale když přichází po druhé, tak většinou už ve dveřích nehlásí, paní Lůžko, hlavně dneska ladičky. Takže si nechám třeba 10-14 hodinky a pak ladíme. Takže nám to tak krásně plyne. A vlastně dětičky, jak jsou průchodní, tak jim krásně to cítí a vlastně hned mi hlásí, kde co cítí s ladičkama. A i se mi kolikrát stalo, že třeba taky ty menší děti, já tam mám tak o 4 let, jsou schopní se mnou pracovat napřímo, jinak ty menší většinou, to dělám přes rodiče, tak se jim ladičky tak líbí, že si třeba půjčí do ruky a jdou ladit maminku. Takže i to se děje, to krásně. Teď mi tak napadá, nekomunikují delfíni na podobném principu, na tom principu zvuku frekvencí? No, takže no, určitě jsou sonary, vibrace, frekvence. To tam bude mít určitě hodně společného. A máte třeba v delfínech nějakou inspiraci? Naučila jste se od nich něco, když takhle už se dlouho věnujete ladičkám? Delfíni, to je moje velká láska a taková velká zkušenost, kdy tam se to s ladičkama ani nedá srovnat. I když teď, jak to říkáte, tak jsem se uvědomila, že na lodi jsem se měla vlastně ladičky a ladili jsme se na jachtě. A nedávno jsem pro tu skupinku udělala kurz v Praze o ladiček, takže to jenom tak mi teď napadlo. A delfíni jsou úžasné bytosti a já jsem měla teda tu možnost, že jsem v létě byla na týden plavat delfíny na jachtě a to byl velmi hluboký zážitek. Jednak ona celá ta cesta pro mě byla takovou velkou výzvou, takže já jsem určitě překonávala sama sebe v tom, že jsem se, nejdřív jsem se náhodou dozvěděla, že něco takového existuje. Takže jenom ta informace, že je ta možnost, mě naprosto jako oslovila a to volání mojí duše, což jsem ani netušila, že až tak je silné, tak jsem začala jako plakat dojetí, no, fakt ta reakce byla jako hodně silná. A
Ta skupina, která odjížděla, když já jsem se to dozvěděla, to bylo asi za 2 měsíce, tak jsem si říkala, jo, tak já se to připravím třeba na příští rok, to je strašně brzy, teď na takovou cestu je potřeba se připravit. Jo. Takže já jsem ve finále jel asi tak za 2 týdny, protože jsem se dozvěděla ještě o jiné skupině, ale se mnou už to neskutečně pracovalo, jenom jsem se o tom dozvěděla. A já měla pocit, že už jakoby částečně jsem tam, někde s nimi a částečně ještě tady. A každou noc se mi o nich zdálo a je opravdu byla hodně intenzivní. Takže jsem to volání nějak ty svoji duše poslechla a v podstatě jsem se dozvěděla o jedné skupině, která potom jela vlastně za týden, takže já už jsem, jeden den jsem se to dozvěděla, další den jsem to platila a za týden jsem jela. Takže už jsem si stačila koupit jenom poutve a zajistit nějaké pojištění a nutnější věci. Ale pro mě to byla velká výzva. A protože já nejsem nějaký velký cestovatel, takže jsem cestovala sama, vůbec jsem nevěděla s kým. Věděla jsem jenom, že je nějaká skupina, že to budou asi lidi podobně laděný jako já. Tak jsem se na to tak naladila a říkala, jo, to bude dobrý. To prostě cítím, že fakt jako jsem v souladu. Že ta cirka s kým bude jako ubytovaná, jak to bude, jo, znáte to, můžete prostě potkat někoho, že si člověk třeba nesedne, ale jo, já jsem cítila to intuitivně, že to bude dobrý a tak to bylo. A moje angličtina teda taky není nic moc, takže to bylo další, ale věděla jsem, že skupina je česká, jak jsem to neřešila, ale hlavně je mi špatně na lodi, že jo, ono, když jste týden vydý na lodi, tak jsem si říkala, to bych chtěla jako si teda zpracovat, udělat si terapku. No ale jak všechno bylo tak rychlý, tak si říkala, nic, angličtinu nestíhám, no dobrý, cítím, že skupina bude dobrá, tak v pohodě, no a terapii to už nestíhám, to si udělám až tam. Tak se s tím konfrontuju přímo prostě na lodi a to zvládnu. Takže takový to silný odhodlání a tam ve mně bylo. A jako přesně tak to bylo. Takže to je zase to, co já mám jako svoji velkou zkušenost a zase podporuji ostatní. Když něco cítí, tak aby se brali tu odvahu a opravdu dali na svoji intuici a jeli na té vlně. Protože pak se to všechno událo tak jako skvěle, všechno do sebe zapadlo, já jsem tam všechno zvládla. Opravdu mi tam ze začátku nebylo dobře, ale tak nějak jsem začala komunikovat jinak se svým tělem, jsem tam byla navedena. Což pro mě byla zase zkušenost a vlastně dneska to používám i v terapii. A pak během, nevím se třeba půl hodiny, mi fakt jako bylo dobře a už i tu poslední jízdu, a je tam takový přejezd, asi 10-hodinový na ty lodi, přímo do té Svatáji, do té laguny, kde jsou delfíni. A ty vlny tam prostě jsou. Takže když jsme jeli zpátky, jak už jsem si to užívala, tak to bylo fajn. A, takže byly tam různé výzvy a myslím si, že, nebo vím to, že je důležitý dát na svoji intuice, na to, co člověk cítí a nebát se i do toho, že když cítí, že to je pro něj, tak to tak prostě je. A to jsem teda trošku odbočila, i když mi přijde, že to je taková zajímavá zkušenost a může to někoho podpořit. A vlastně k delfínům, no to jsou úžasné bytosti, které si vás načtou, a myslíme sonary, a ten pobyt s nimi. No, to je opravdu těžko, se to dává do slov. Tak jak já jsem to vnímala, tak si, když jsme byli poprvé v moři, tak si nás taková menší skupinka průzkumná připlavala zjistit, co jsme to zač, nová skupina. A potom vlastně každý den, nebo každý ten vstup do toho moře byl samozřejmě jiný. A já jsem to vnímala, nebo většina nás to vnímala tak, že nám tam se hrály vždycky nějaké jako téma, nám ukazovaly to, co my sami třeba v tom životě potřebujeme. A velmi často nám tam ukazuje takovou tu jejich hravost, tu lehkost. A co vás třeba delfíni nejvíc naučili? Co jste si od nich nejvíc odvezla? Já jsem se odvezla velký klid. Velký klid, jakože já jsem klidný člověk, ale byly situace, které mě ještě aktivovaly, bych to tak řekla, a nenechávaly mě úplně v klidu. Takže daleko větší nadhled. Určitě velkou jako pokoru a takovýto propojení s vodou, s oceány.
Tam, když to vidíte, tu masu vody a tom plavete, tak no, je to jako úžasný pocit. Takže určitě pokoru. A to, co jsem tam vnímala, a to byl ten pro mě teda poslední vstup tam do té vody, protože tam třikrát denně s ním můžete plavat, tak to byl pocit bezpodmínečné lásky, ale to byl tak silný prožitek pro celou tu naši skupinku, kdy oni nám to tam teda ukazovali na mateřské lásce. Tam byl tam delfín, asi maminka teda se svým mládětem. A tak si tam plavali, tak se tam, tak byli k sobě taky jako něžný. A ono asi úplně nejde o ty pohyby, nebo to, co tam přesně dělají, ale o tu energii, kterou tam člověk zachytí. A teď jste tam s nimi, teď to všechno vnímáte, cítíte. Teď ta voda vás tak nějak jako propuluje. A většina nás teda už plukala ve vodě. No a to je jako nádherný prožitek. Takový to otevření toho srdce a to, jak to jako proudí. No, tak to pro mě byly opravdu velké prožitky. My jsme potom vylezli na člun a no, jsme se drželi za ruce všichni a jsme plakali. A to i chlapi. A no, bylo to nádherný. Takže někdo plakal ve vodě, někdo na člunu. My jsme pak přijeli na jachtu zpátky, to bylo na snídani. A teď nám tam říkali, no, zkuste ještě brzy, jak už ještě není snídaně, tak jděte ještě na korály. Teď nás vidět, my plačeme, jak jsme dojatý. My jsme řekli, ne, my už jsme dostali, co jsme potřebovali. My kdyby jsme teď jeli domů, tak my jsme úplně šťastní. No a samozřejmě, protože oni to taky znají, tak říkali, oh, no tak no, to jsou ta setkání, to je nádhera. A pak jsme se všichni objímali a pak jsme tak nějak seděli, jenom všichni tak zpracovávali a úplně, no, bylo to nádherné. Tak to pro mě bylo asi nejsilnější. Ale ty témata tam byly opravdu jako různé a bylo pro mě velkým přínosem, za to jsem velmi vděčná, jsem se dostala tady do té skupiny, protože jsme mohli otevřeně sdílet. Takže každý třeba vnímal něco, viděl něco. A když jsme si o tom povídali, tak jsme ty naše jako poznatky a prožitky mohli sdílet dát dohromady a zase nás to vzájemně obohatilo. A i když třeba někdo tam něco řešil, nebylo mu dobře, tak se ostatní ho podpořili. Takže to byl krásný. Delfíni jsou opravdu velký učitelé, takže taková ta lehkost, hravost a teda láska, to je, no už se těším znovu. A opravdu máme teda v plánu. Pořádám vlastně skupinku, protože lidi se na to často ptají. A tak jednak jsme nějaká meditační setkání, kde jsme se o to povídali. A jak jsem se odhodlala vlastně se stejnou cestovní agenturou na stejnou jachtu, na stejné místo, tak pořádáme teď ještě s kamarádkou zase ten samý vlastně zájezd. Takže kdo by chtěl, ještě tam máme pár volných míst. Je to v srpnu na týden, pobyt na jachtě, budeme tam mít i nějaký doprovodný program, nějaké meditace, určitě ladičky. A kamarádka Ivetka, tak ta je úžasná přestanec, tak tam je nějakou taneční vlnu. Takže kdo by chtěl, vajte s námi a zažijete to. Pavlínko, když se vrátím ještě k procesům nějakým transformačním, což věřím, že delfíni klidně i v tom můžou velmi pomáhat, to jejich láskou a no, vysokou určitě. Máte nějaké tipy ohledně třeba i toho EFT, co by nám mohlo v těch největších těžkostech, kdy jsme zacykleni někde, nebo co něco trápí, co by nám mohlo pomoci? Jednak se vrátím teda k tomu, že delfíni jsou opravdu hodně transformační. To je opravdu transformační pobyt, protože tam se člověk tak úplně jako promění. Já mám teď období před delfíny a pol. A takové ty typy, samozřejmě EFT má nějaký základní, jak se říká, základní recept, kdy se ty body poklepávají a tak. Ale to vás tady teď nebudu celé učit. Nicméně taková, řekněme, jako zkratka nebo jestli to můžu nazvat jako taková rychlovka, krátká taková verze, kdy třeba jsme hodně aktivovaní, nebo hodně s námi ty emoce slumají, nebo hodně třeba strachy,
tak je velmi jednoduchá technika. Jsou to tady ty body, kterými se začíná ťukat a můžete použít ty body na obou rukách. Říká se tomu karate body. A jenom, že ještě takhle ťukáte o sebe. A vy jenom povídáte. Nemusíte tam tvořit žádné složité věty. Takže, nevím, třeba mě napadá někdo třeba už je na letišti a mají do letadla a najednou teda cítí, že třeba přichází nějaký strach, úzkost. Takže si může ťukat. Mám takový velký strach, já mám strach, že to nedám, že to letadlo spadne, a mám strach, že mi bude špatně. A jenom vlastně povídá, povídá a tím, jak ťuká tady ty body, které jsou, s kterými se u EFT teda začíná celý ten proces a jsou vlastně propojené hodně na celý energetický systém a do podvědomí, tak dokážou takovou tu největší vlnu povolit. No, takže to mě napadlo jenom letadlo. Jo, že jako si myslím, že dobrý a ty tam jdu a nenom, a teď jako, a co a teď musím. Jo, může to být někdo jde k zubaři, nebo nevím, na zkoušku třeba tam hodně studentů. Jo, jakože dobrý, jdem to a pak najednou. Tak to stačí chvilička, pár minut a opravdu to z vás úplně jako spadne nebo to povolí. Jo, a pak se na to třeba může udělat terapie. Takže to je jeden takový typ. A nebo ještě mi napadá trošku jakoby delší, ale není to celý úplně ten recept, kdy se poklepávají teda body, které jsou tady, tady, tady a jenom se povídá ta věta, že tady, tady, tady a v podpaží a můžeme i na hlavě. Takže jenom ty body vlastně poklepáváme a povídáme. To, co nás trápí, nemusíme tvořit žádné složité věty. Takže mám velký strach z té zkoušky, je mi špatně od žaludku a já mám takový velký strach, že to nezvládnu. Stírá se mi žaludek a mám pocit, že jsem všechno zapomněla. No a pokračujete po těch bodech. Ty body si můžete kdekoliv dohledat. Body EFT, ty jsou všude k mání. A stačí jenom povídat. Jo? Nemusíte dělat ani celou tu techniku. Takže to je taková krátká, rychlá verze. Taková rychlá pomoc. My moc děkujeme za takovýto praktický tip. Děkujeme za vaše informace, za všechno možné, co jste nám tady předala. Moc pozdravujte za nás delfíny, protože všichni tady moc milujeme a přejeme vám jenom všechno dobré. Je něco, co jsme zapomněli zmínit, co byste ještě chtěla na závěr divákům sdělit? A určitě bych jim ráda řekla, ať jsou sami sebou a dělají to, co sami cítí, protože někdy chtějí rady, ale já mám pocit, že těžko můžeme někomu radit, můžeme říct svůj úhel pohledu a že to, co třeba pro nás je správné, dobré, to, co je s námi v souladu, tak třeba pro druhého být nemusí. A protože všichni máme ty informace v sobě a někdy k ním jenom prostě nemáme přístup. Tak stačí se chvilku zastavit, naladit se sami na sebe a určitě ta informace vyplyne. Takže dělejte to, co sami cítíte, tak, abyste byli spokojení, abyste byli v souladu sami se sebou. A já moc děkuji vám, Adriánko, a cestám k sobě, že jste mě pozvali a budu se těšit třeba s vámi nebo i s diváky někdy třeba na nějaké osobní setkání, na nějakém semináři nebo kdekoliv jinde. Děkuji. Děkujeme a mějte se krásně.